Strana 4, další žlutý chytrý rámeček, ten je O. Bod na přímce, polopřímce, úsečce buď leží, zapisujeme pomocí znaku, no ten je podobný takovému Ečku, nebo neleží, zapisujeme pomocí znaku a tento znak je přeškrtnutý. Podíváme se na animaci, tam to bude asi podrobněji. Takže, aha, ještě jednou to, co jsem četl, že když leží, zapisujeme tímto znakem a když bod neleží, tak zapisujeme tímto znakem. No a teď to vezmeme podrobněji, bod na přímce. Přímka P, bod, který leží jasně na té přímce P, bod A leží na přímce P a zapíšeme tímto způsobem, zkráceně. No a přímka K a vidím bod T, který je úplně někde mimo přímku K, čili neleží na přímce K. Bod T neleží na přímce K a zapíšeme takto. Tak to byla přímka a bod, nebo bod a přímka, nyní bod a polopřímka. Bod na polopřímce, polopřímka BC, počáteční bod, a jde tímto směrem a body KL leží na té červeně vyznačené polopřímce před chvílí, čili body K a L leží na polopřímce BC a jistě uvidíme zjednodušený zápis. Výborně. No a teď bych si dovolil tipnout, že polopřímka SR a budou tam body, které neleží. Takže na polopřímce mimo a nebo na tu opačnou stranu, než míří polopřímka SR. Takže tyto dva body, bod Z, bod Y, neleží na polopřímce SR a zkráceně je to zapsáno takhle. Výborně. No a poslední, bod na úsečce. Takže úsečka, krajní body DE, ano, úsečka DE a bod leží mezi těmito krajními body na úsečce DE. Čili bod M leží na úsečce DE a zapsáno tímto způsobem. No a že by ještě neležel nějaký bod nyní na úsečce GH, ano, takže může ležet na té přímé čáře, ale mimo, anebo úplně mimo té přímé čáry. Takže body N, O, P neleží na úsečce GH, takhle to zapsáno větou, ale pro nás je jednodušší dokázat to zapsat takhle jednoduše, bezvadný. Takže to bylo nejdřív bod na přímce, potom na polopřímce a na úsečce a tady je závěrečný přehled. Takže umíme poznat a zapsat, kdy bod leží na přímce, polopřímce a úsečce a také kdy neleží na přímce, polopřímce a úsečce.